jsme dlouho nikde nebyli, co? Na zmrzce. Není trapas, dát si tapas. Taky dobré. Podíváme se tam. A mají tam i napsáno burčák. Dobré. Na stáří nezáleží, pokud nejste sírno. Kam jdeme? Na asijský ten Festival. festival, ano. A kde? Do Těšína. Tak jdeme, už jsme tam skoro. My v Těšíně jsme, ale v tom českém, ale my jdeme do Polského. Tady je hraniční most. Už tam budem? Za 3, 2, 1. A jsme v Polsku. Zámek. Tam zajedeme příště, ne? Na zámek. Teď jdeme kam? Do Harry Potter kavárny. Harrymu? Harry, jdu do baráku. Tak nic, no. Takže to nebude sám doma, jo? Ale sám v Bradavicích. OK. Původně to bylo totiž v tom baráku, který už tu není, no. Jsem zdar. Tyjo, nepřišli jsme to? Ne, už to vidím. Vidíš? Vidím klobouk. Kam je pošle? Do Zmijozelu, že? Je mi to naprosto jasné. Já vím, jsem hajzl. To jsem neřekla. Mají pivo tady. Oh. Sakra, výzva. Let's go. Yep. K sobě? Jak se jmenuje? My přijdeme, ještě s kámoškami přijdeme. Tak na zdraví, no. Rio kavárna, tak kafe, no. Perské jídlo? Nebo iránské? Něco iránského, něco perského? Hovězí, tady je kuřecí. Zelenina z kary. Hovězí asi nejlepší. Zelenina z kary je druhá, a to kuřecí takové divné. Tak co? Tady máme pivečka, 8 druhů, jedno je nealkoholické teda. A tady máme něco z Gruzie. Jdeme na to? Tak zkoušej. Já jsem to předtím zkoušel. Co si vytáhneš? Maso. Palačinka nějaká s masem. Pivečko. Přímo asijské, že?
víno z Moravy. Svítí slunko? Svítí. Co máme teďka? Nevím, nějakou kapsu s kačkou. Musíme dát dolů. Tak, tady toto. No, uvidíme, co to bude. Tak, ochutnávej. Je to pálivé, pozor. Tam zatím asi, už tam je maso. Kočičí divadlo nebo něco takového. Studna 3 bratří, Těšínská. Benátky, Těšínské. A hlavní taková štráse, ulice z obchůdky. Tady máme dráčka. Kavárničky. A všechno možné. A tu je ta dlouhá ulice z náměstí. Škoda, že po ní jezdí auta. Jo. Teď by byla pěknější. Tak. Tady mají furt podlahu nedodělanou, už to dělají dlouho. Tady mívali křeslo, které ukradl nějaký borec, našlo se v Čechách. Tak možná už ho vrátili zpátky. To je růžové, no. Tak jdeme se podívat, jestli už je zpátky. Je tam. Tak jdeme k němu. Jinak je to hudební škola, tak tu zrovna někdo hraje na klavír. Zádu úplně je pivovar. Čašensky. Tady je, koukám, fontána, která nemá vodu. Už ji asi vyzemnili. I když ono to vypadá podle toho, kolik je tam šutrů a bordelu, že to dlouho nejelo. Kaštan v trysce. Škoda. Takové pěkné místo. A vemte si, že jste vlastně od hranic vzdušnou čarou nějakých 100 metrů. Kolo tu je velké. Dělo, jo, tady. Aha. Pavučina nějaká udělaná. A jdeme nahoru na kopec. Myslím, že tu je věž Piastovská taky. A nejsem si jistý. Uvidíme až nahoře. V Opole byla věž Piastovská. Tak uvidíme, jestli v Těšíně. Už jsme u té věže, trošku nám do toho tady píská vlak. Tak jaká je to věž? Piastovská, že jsi měl pravdu. Ha! Jsem dobrý. Věž Aby ses nepil. Pardon. 29 metrů vysoká. A kulturní památka polská. Ale zavřeno. Aktuálně ne, otevřeno. Aha. Jdeme se podívat. Tak jo, tak jsi mě přemluvila. Půjdeme na věž. Tak se podíváme, co tu píšou. Na 29 metrů, to je takový malý panelák, no. Po schodech. Poznávám po schodě. A ještě nejsme nahoře, ještě vidím, že tam něco je. Výhled do krajiny.
Dole Český Těšín. A už se blížíme k vrcholu. Skoro. Jo. Hodinový strojek, pozor. Bim bam, bim bam. Ještě máš plíce? Já už ne. To bude ten asijský food festival. Teďka je těžko cítit. I po tom pivě. Ale ne, už jsme skoro nahoře. Je tam slunko. Blížíme se do cíle. Jsou ty schody nějaké vrtkavé. Co pak? Ještě jedny schody? Aha. Ono je tady vyhlídka. My se nevidíme skoro. Už je, ne? Tady. Otočíme. Wow. OK. Tak pak jo. Za ty drobné to stálo. Je výhled. Je všechno Těšin. Vzadu Kastorama. Tam je někde hotel Mercure. Kaufland. Levron. Najednou se to zdá malé, ten Těšin. A co Český Těšín? Jdeme se na něho podívat. Beskydy. A tyhle stavby. Tohle je co? To už je Český Těšín. Bývalá celnice dole. Tady by měl být ještě pod náma zimní stadion, je vidět, jenom střecha. A je přes stromy. Vzadu hraniční most a vzadu Karviná, Dětmarovice, šachty a možná, no, Orlová vidět není, potřeba se vidět ještě trošičku výš. Dětmarky jdou vidět. Jo, vidím komíny, aha. Vzadu Javorový. Krása. Výhled je to nádherný. Pohled dolů. Radši ne. Je to vysoko. A ještě tam je to z kopce. Paráda. Tak co je dobrý? Jo, super. Jsi ti šel nějak dolů hůř, ne? Ne, co to kecáš. A nahoře jsme byli. Fajný výhled. Teďka jdeme ještě do rotundy, měli bychom tam být nějak vstup, ale nevím jak teda. Možná najdeme. Tak jdeme na to. Rotunda. Další výhlídka. Trošku níž, ale půjde vidět řeka. Jak se ta řeka jmenuje? To bych, že Olza. A česky? Olše. Správně. Řekl bych to tak, dáš dělovou ránu. Nejde vidět, jestli je hlaven zalitá. Co to je? To jsou nějaký ještěři, nebo co to je za zvířátka? Tak tady už to opravujou strašně dlouho, ten přechod. Jsou to Benátky, musíme to vzít trošku jinudy, aby jsme si dostali do jejich Benátek. Ha. Tady kdysi byla taková významnější restaurace, taková turistická past a skončilo to jako ruina. A je to hned vlastně naproti české straně. Takže obrovská škoda, že tak skončilo. Dvorek Těšin.
Asi to možná byl penzion podle pokojíčku nahoře. Tady ještě nechali satelit. A vypadá ještě nově. Ještě nedávno fungoval. Dětské hřiště zarostlé. Škoda. A před náma slavná polská malá burza hned u řeky. Ta velká, to je kousek dál. A tady už se normálně bydlí. Nechtěl být bydlet v tom přízemí, bo jak je velká voda, tak to tady topí. Když se dívám, že ten břeh na české straně je možná o lehce níž, tak se to spíš vylívá do Českého Těšína. Jdeme dál. Zkusíme se dostat do Benátek. A proč Benátky? Protože tady teče mlýnka. Praha. Karlův most. Jsi v Polsku a mají tu obraz Karlova mostu. Ale mají tu iracky. A když jste v Benátkách, tak nemůže co chybět? Venkovní fitko. A dětské hřiště. No a modelky nemůžou chybět, že? Tady máme modelku Mickey Mouse. Nebo Minnie. A tady je stanice chutí. Dělají tu bramboráky. A už jsou připraveni na podzim. Dýně, dýně, dýně. A hledáš pavouka? Je tam. Je tam obrovský, no. Tam je druhý ovojí. Tam třetí. No jo, pajonci. A ty už se bojíš pavoučku, že? A hlavně když skáčou, že? Když mají umět skočit až 20násobek svojí velikosti. To jsme měli na kamperdách takové. Jdeme dál po Benátkách. Za chvilku končí Benátky, ale půjdeme dál podél vody. No, jdeme do parku, na sportoviště, kolem koupaliště a dojdeme až k takové odpočinkové zóně. Pak půjdeme přes most a jsme na české straně. Tak jdem. To bude nějaké fantasy. Je domeček. Tam dojdeme, až si natočíme tady další butelka, pijící ryby, nebo co to je, kočka, letní škola štuky, letní škola umění 2025. Ale ten je pěkný, tady tenhle. Zvěřenta, zvířátka. I když v lese jak něco pochytali chudáci, mají tam láhve na obličeji a tak. Tak. A tady máme domeček na kuřích nohou. Do toho bych se nevlez. A jdeme dál. Podél mlýnky. A někam dojdeme. A stále jdeme. Teďka tu je jiný povrch. Zpevněný. Nějaký takový tartan nebo něco. A pořád jsme v Těšíně na polské straně. Pořád tady teče mlýnka. Ano, slunce je níž a níž. Je tu nějaká fabrika.
my jdeme dál. My nekončíme. My někam dojdeme. Třeba do Třince. No, možná by se sem dalo dostat až do Třince. Jo, tady chce někdo burčák, no. Co dělají srandu? Jsem si málem káknul. Fuj. Volejte defibrilátor. No. Si s nás dělají prdel, že? Jo. Projdeš a ve fabrice upustí kyslík. Nebo nějaký plyn. Si to prdlo. Tak jdeme dál. Pivo v fotbalku? No, dal bych si oříšky. Bude přímý volný kop. Před chvilkou padla branka. Kopat budou žlutí, ty prý vedou 3-1. Hraje se 43. minuta. Tak. Jinak tady se koná třeba Fortuna běh, pravidelných 10. Kdy je doběh do cíle na tomhle stadionku, který je opravený asi tak 2-3 roky. Tak co, jak se dopadne přímák píska, já to chci vidět. Si koukej, já ti počkám tam dál. A zeď to zblokovala, takže nic z toho. Jdeme dál. Ty nejsi unavená? Ne. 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 A proč spíš? Nespím, jsem to chtěla zkusit. Fajný relax. Je tak. Ještě by to chtěla lepší výhled. Já myslím, že ještě by to chtělo pivo. Nebo skleničku vína, co? Tak, teď jsme v nějakém přítoku Olše, nebo možná nějaké rameno, ale nánosy bordelu to jsou pěkné. Tohle bych chtělo vyčistit. Park už pomalu čistí, jde to vidět, je to posekané, ale jinak to není pěkný, milý pane. Ale parčík je to velký, no. I s dětským hřištěm. A my přejdeme cestu a už jdeme na most na českou stranu. Zmrzlina, mascarpone, černý pomeranč, sorbety. A pozor, už se blížíme k mostu, který nás zavede kam? Kam nás zavede ten most? Do Českého Těšína. Ano, na českou stranu opustíme Polsko a zamíříme k autu. Tak, tady už se blížíme přesně do prostřed řeky a to znamená přechod na stranu českou z polské. Takže co to bylo? Tohle byl Těšin. Ještě stále je. A v této chvíli už ne. Ano, přesně tady dole. Jsme v Čechách. Už tady je dokonce i tabule. Český Těšin, Česká republika. Vítej doma. Tak. A my se tady projdeme zase krásně dalším parkem. A potkat se tu můžete s lišákem jedním. Tohle nevím, co to je. Nějaký pes? Nebo myš, že? A tady je další myšák, fotbalista. A tady soutok Olzy s tím potučkem, s tou říčkou, kterou jsme tam předtím viděli, kterou jsme přecházeli, jak tam byl ten bordel, nepořádek. Na druhé straně je zase koupaliště a fotbalové hřiště, kde se hraje fotbal. Zrovna tam zase padl nějaký gol. A my se procházíme po nábřeží míru.